Krásný den přeji. Vítám vás na Třeboňsku, konkrétně v obci Chlum u Třeboně, kde jsme si pro vás připravili skutečný svoz. Zaběhnuté rekreační středisko s ubytovací kapacitou 40 míst, vlastní restaurací, školícím střediskem, přípravou na wellness, beach volejbalovým hřištěm, super zázemím pro děti a jedním skutečným unikátem, vlastní hvězdarnou. Užijte si prohlídku. Rekreační středisko situované v kouzelném prostředí na jižní straně rybníka Zájezek bylo do aktuální podoby vybudováno v roce 2013. První známky však sahají až do 20. let minulého století. Pojďme si celý areál blíže představit. 6 rekreačních chatek o užitné ploše 30 až 35 metrů čtverečních, dispozici 2+ KK, s vlastní terasou, prostornou ložnicí, koupelnou se sprchovým koutem, navíc s dostatkem soukromí a pohodlí pro 4 až 5člennou rodinu. Počet chatek lze navíc rozšířit o další 2, pro které už bylo vydané stavební povolení. A nyní se pojďme podívat do hlavní multifunkční budovy o celkové užitné ploše 462 m². K celkové ubytovací kapacitě 40 lůžek přispívá moderně zařízený apartmán o užitné ploše více než 50 m² s vlastní jídelnou, krbovými kamny a příjemnou terasou, orientovanou na východní stranu. V horním patře jsou 2 moderní apartmány se společnou koupelnou a prostor půdy, který lze přeměnit buď v další apartmán nebo 2 pokoje. Přesouváme se dále do společenských prostor a zázemí. Kvalitní gastronomické zážitky se odehrávají v celoročně provozované restauraci s kapacitou 25 míst, kompletně zařízeným barem, kuchyní a vlastními toaletami. Kapacitu navíc můžete ve slunečních jarních a letních měsících rozšířit o dalších 30 míst, které poskytuje venkovní terasa s příjemným výhledem na místní rybník Zájezek. Jedinečná struktura a zázemí střediska umožňuje novému majiteli oslovit hned několik cílových segmentů paralelně. Ať už se jedná o pořádání firemních workshopů a seminářů v konferenčních místnostech, nebo například nabízení romantických zážitkových balíčků. Dokončená příprava pro wellness centrum a třešnička na dortu v podobě profesionální hvězdárny k této službě jednoznačně pobízí. Podnikání je ale primárně o číslech a proto pro případné zájemce máme vypracovaný obchodní model. Tak co říkáte, za mě má tento areál obrovský potenciál a navíc je připraven k okamžitému využívání. Budu se na vás těšit na osobní prohlídce. Mějte se krásně.